Plán pro vojensko-technickou spolupráci NATO-Ukrajina, který byl podepsán v prosinci 2015, plnohodnotně integruje ozbrojené síly a zbrojní průmysl Kyjeva do aliance pod vedením USA. Chybí pouze formální vstup Ukrajiny do NATO. Za tímto účelem prezident Porošenko už oznámil referendum s tím, že zatím není známé datum konání, ale také již ohlásil jasné vítězství ANO na základě již uskutečněného průzkumu. Ze své strany zároveň NATO zaručuje, že Ukrajina, jeden z nejsolidnějších partnerů aliance, je pevně odhodlána dosáhnout demokracie a zákonnosti. Fakta mluví sama za sebe. Ukrajina Porošenka, oligarchy, který se obohatil rabováním státního majetku, kterého premiér Renzi chválí za moudré vedení, v prosinci dekretem uzákonil zákaz komunistické strany Ukrajiny, obvinující ji z podněcování etnické nenávisti a porušování lidských práv a svobod. Zákonem jsou zakázány samotné komunistické symboly. Například zpívat Internacionálu znamená trest v podobě 5 až 10 let odnětí svobody. Jedná se o závěrečný akt perzekucí, podobný těm, které značily vzestup fašismu v Itálii a nacismu v Německu. Ústředí strany je zničené. Козацькому роду! Нема переводу! Ще пару штук на Майдані спали! Vedoucí představitelé zlinčování, novináři mučení a zavraždění, aktivisté upáleni zaživa v domě odborů v Oděse, neozbrojení civilisté masakrováni v Mariupolu, bombardování bílým fosforem v Slaviansku, Lugansku, Doněcku. Skutečný puč v režii USA NATO se strategickým cílem vyprovokovat v Evropě novou studenou válku, zasáhnout tak a izolovat Rusko a zároveň posílit vliv a vojenskou přítomnost USA v Evropě. Která útočná síla byla použita v puči na Majdanu a v následných akcích? Speciálně vyškolené a vyzbrojené neonacistické skupiny, jak o tom svědčí fotografie militantů UNO-UNSO, vyškolených v roce 2006 v Estonsku. Neonacistické formace pak byly začleněny do Národní gardy, kterou trénovaly stovky amerických instruktorů 173. výsadkové divize, převedených z města Vicenza na Ukrajinu spolu s dalšími z NATO. Trasferita da Vicenza in Ucraina, affiancati da altri della NATO. Ukrajina Kyjeva se tak stává školkou obrozeného nacismu v srdci Evropy. Do Kyjeva přijíždí neonacisté z celé Evropy, včetně Itálie a z USA. Jsou rekrutováni především pravým sektorem a praporem Azov. Jehož nacistický otisk je zastoupen ve znaku, který kopíruje znak SS Das Reich. Poté, co byli vyškoleni a otestováni ve vojenských akcích proti Rusům Ukrajiny na Donbasu, jsou repatriováni do svých zemí s ukrajinským cestovním pasem. Současně se na Ukrajině mezi mladou generací
šíří nacistická ideologie. Si diffonde in Ucraina l'ideologia nazista tra le giovani generazioni. Slava Ukrajině! Slava naci! Stará se o to především prapor Azov, který organizuje vojenské výcvikové tábory a ideologické vzdělání pro děti a dospívající, kteří se učí nejprve nenávidět Rusy. To se děje s tichým souhlasem evropských vlád. Z podnětu europoslance České republiky byl šéf praporu Azov Andrej Bilecký, aspirující Führer z Ukrajiny, pozván do Evropského parlamentu jako hostující řečník. V rámci praktické podpory NATO Ukrajině běží i program posilování vojenské výchovy, kterého se v roce 2015 zúčastnilo 360 ukrajinských profesorů a učilo je 60 expertů NATO. V jiném programu NATO, veřejná diplomacie a strategická komunikace, jsou úřady učeny, jak zvládat ruskou propagandu, a novináři, jak vytvářet faktické příběhy z okupovaného Krymu a z východní Ukrajiny. Generare storie fattuali dalla Crimea occupata e dall'Ucraina orientale.